Nazdar. Jsi se plnovonila. Jak se máš, Niky? Kaka. No jak se máme, Co? No ahoj. Koukneme se na Bobíka, Jo. Koukneme se na Bobíka. No, čau, nazdar. Nazdar. Ty brďo, byl prduch. Ještě uděj prduch, pořádnej. No. Jej. Výborně. Tak teď se na ně podíváme, Niky? Podíváme se na ty prduchy, co jsi udělala. Co? Podíváme se na ně. No tak jo. Tak papa, koukni na ně. Papa udělej. Papa. Ahoj. Čau. Nazdar.